ty hajzle, ty piráte silnic, sebral bych ti řidičák, jezdíš jako hovado. Vole, to je přednost. Ale jako já se mu nedivím. Co to udělal? Dobře. Ty vole, pryč spíčeku. Všichni vlevo, ty vole, vole, všichni je, ty vole, až nakonec. Všichni vole, ne, nikdo ty vole. Všichni doleva ty vole. Ach jo. Přitom ty vole, kdyby tady bylo poprvý, ty vole, oni tady jezdí pořád a pořád dělají pořád s tou stejnou chybu. Proč? Tada! Voilà! Bylo to tak těžký. Blokuje celý pruh, ty vole. Pojď na něj, vole, ještě je 965. Je to normální? Ty vole, jsou přednosti, ty vole. Před vámi je hlášen radar. Oh, tady, radar. Potom, doprava. Ty vole, já tady jedu krokem. Mám tady, vole, vlevo centák, vpravo centák. A ty vejzy, ty mi chceš na ch***, tady je radar. To si děláš ze mě prdel, ty vole. Ježíš, to je za zmatkáře, ty vole. Ty